Minuta masáž potom. To se neřeklo. To musíš. Masáž, no. Masíru už ti jede čas, jo. 5 vteřin. 10 vteřin. Já budu Blake. No masíru nebo to stopuju. Kurva, 15 vteřin. Ty to taky nevadí. já to mám taky rád, no. Ale dělá to z láskou. Umí to. Za uškama trošku mluvám. No jo, ty 25 budeš vteřin. kotletky malinko, kotletky. Trošku úsměv. To je zdravý teď. Půl minutka za tebou. Ještě máš půl minuty a je to. No, už to skoro za tebou. A ty rybičky tam vetři pořádně. 35 vteřin. Ríšo, děkuju. Ryby vetři do hlavy pěkně. 37 vteřin. 38 vteřin. Už to bude za chvilku. Když je to dělám obci, vole. Už tam budem. 38 vteřin. To nevypili. Já to 37 vteřin. Nevypili. James Camel zase. Máte to natočený? Máme. Konec. Vyhráli jste. Kamile. Můžeš, už to tady můžu potom.